Hele, Snakeu. Zaměřit auto na 6. Kurva, to chci jenom přiblížit, ty vole, a už dává rozkaz. Nemám cíl. Snakeu, těma rozkazama, co vydává hajíčka, to se neřídil. Agre se připojuje, doufám, že ho cvičí do auta. S nějakou výzbrojí, aspoň. Že se neřídí tím, co říká to ajíčko, jakože zamíř. Jo. Aha. No, že nemám 3-4-3 zaplou, nebo co, tak nemusíš dávat test. Že mám 3 rádia, víš co, takže jsem měl akorát kuláš. Ale až pak vyjedem až vyjedem na tu polní cestu, tak trošku zvětší ten, když to není polní cesta, tak zvětší ten odstup, jo. Jo. A Snakeu, ty koukej. Levá. Tak, na levou. Na 300 si koukám. Koukej na levo, já mám kulomet dopředu. Tak, kde jsi tu? Tak, ještě asi. A co můžeme očekávat z oblasti, kromě té 90, ještě pořád ty lodě, vrtulníky a tohle? Jo, jsou zahlásili lodě. Ale my pojedeme tady tím lesem, takže... Takže nepřítel dostal po ty věci, správně chápu. Nedostal. Asi jo, já nevím. Víš, vlastně už mě násadí ten. To je jedno, jakože lodě, víš co, my to jen utočí ze severu na město, takže... Někdo střílí. Zleze zprava. Zprava? Zaměřit, no, ne, neznámý, nepřátelský, 4, 100 metrů. Jo, vlastně zase mi zastavíte, pocháte se. Jo, nemám cíl. Jo. Já jsem myslel, že půjdou trochu jako kura, jakože víš co, že to vypadá. Vole, tady kontakty. Ne. Chyba, to je tráva, dobrý, nic. Jeď. Ty vole, to jsem jaká tráva, víš, se blbě vykreslil. Jsem říkal, že klečící rusák. Po levé straně byly jako směr lesu, ale když tam to byla tráva, nebo tady to škválky dřevě. Panika, ty vole, co chceš, mám na starost takovou bandu. Která Roy City, jo, prostě když tak prostě někdy třeba by byl ten kontakt, tak prostě jeď normálně furt do těma našima, dokud ti nedám jakože rozkaz třeba někam to stupnou nebo tak. Prosím, my tady mít Konana, tak vole jsme úplně team killer. No, team kill team. Team kill team, tak. Hlavně ty to nezmáčky dopředu. Hlavně ty. Když tam zabiješ. Narazili jsme na nepřítel. Ajajaj. Ne, nepřítel, prej. Hej, ty vole, udal. Nemůžu skvělat. Tyhle stan ho nechce, ty vole, odprasnout tím kanónem. Zaměřit, muž, na, přijet. Pokračujem, přijem. Zastavit. Nemohl jsem přijet prvně, neměl jsem to. Volnou ránu. Jsou tam zase bedny. Já nevím, ale něco tam ještě mají. Ne, to si jenom odvědovali, jestli jste. Teďka Snakeu. Počkej, uvidíme, kam to je míří ten před náma. Zaměřit, otečko, na 3, 0. Ten tam má podvěst, tak to nic. Koukej, jdu doprava, jo? Tam doprava. Pravo. Jako, když to míř napravo, ale to očkem můžeš, jako hlavou se dotknout, nebo. Dopředu nemusíš, tam mám já kulomér. Hlavně ten les teď napravo. Jo, jsem ho dal. Aktuálně. Cože my jsme vlastně profi? Delta nebo? My jsme Charlie. Okay. My jsme Charlie lepší. Takže Helgar tu ještě nejde. Nebo jo, dobré.
No, žádný odvěděl. User disconnected from your channel. User joined your channel. Jo, a Snake, když tak ještě očkem koukni do zádu, tam jsou naši, tak je to dobrý, a pokud by tam nebyli, tak jenom jim řekni, že prostě Delta není. Na našich 6 hodinách Delta. Jo, jako v pořádku, když tam pojede, tak to hlásit nemusíš. Takže. Kdyby tam nebyl. Tak řekl, že jsme ztratili. No, já jsem mu řekl půl hodinu, a i když ta půl hodina je reálná, než mi se probuje z toho půl hodinu. Hele, Snakeu, před náma, vesnice. Před náma vesnice zaměřuju. Víš, ten jeden barák? No, to by k tomu bylo víc. Jo, možná to je, už to bude jak to, jak už tam ten zastavil, takže koukej doprava. A ono prava, nikom jde vizuál, teda žádný kontakt. Jo, Brněnec. Kde? Před náma. Jo, už vidím. Vizitáře. Tak, ještě odpojím. Ano, no, to byl tam. Kde máš teda půlky, jo, ty rychle do půl hodiny, nebo 8.30? Jsou jedna hlava. Zaměřit auto na tři. Prděl, nemám cíl. No, přiblíží si pohled a už zaměříš. A Zulu pro HQ, máme pokračovat, je tady zásek nebo jak? Jak to vypadá na termálu, příjem? User disconnected from your channel. Opatrně, opatrně, to se asi stát. No tak ne. Někdo píchl? Jde tak? Ne, ne, jsme asi už na záseku, nebo... Sopa? A nebo, no, zkoukat, jak je to na termálu. Tohle se zločivně jde, dobře baví. Dobrý, jo, zůstanete tady na tom záseku. Dvojka D pokračuje na marker, příjem. Rozumím, zůstáváme. Tohle mě zase blbne vysílačka, kurva. Dvojka rozumí na marker, ale vytrž technické problémy zase. Potvrzuju, je v pohybu, příjem? Negativní, stojí na místě, čumí na nás, příjem. Rozumím, příjem. HQ pro Zulu, příjem. Slyšel jsem relaci a máme to za nějakýma barákama, takže na to momentálně nevidíme. Rozumím, když tak máš na starost i Javelin, jo, JK, příjem. Jasné. Rozumím. Dvě, zastavit, provedu. Nech to být. Nech to být. Nech to být. Já to udělám. Já nic nedělám. Jo. Co mám nechat být? Snakeu, neprovokuj. Co to je pár mikrofon? Co mám nechat být? Ale co si vyskakuješ na velitele? Omlouvám se, ještě jednou vzalu pro večku. No, jde, příjem. A střelec doufá, že 150 metrů ku přebudu by nám pomohlo, můžeme se posunout. Hele, je tam... Odvazu na výhled, příjem. Je tam 100 dole před náma, jo. Bez vizuálu. Před náma. 220. Hej, jsi? No,
Před náma je stodola, jo? Už nějaká, nějaký obydlí. Cože? Před náma je stodola. Jo, stodola. 220. Takže my to vezmeme víc zleva a vy pokračujte stále rovně. Dobrá, 220. Je tam ještě nějaký dřevěný barák zatím. Takže zajistit ten objekt, primární úkol. Jo. Takže pojďme mi trochu zleva. Echo Paličku, zpráva, příjem. Povídej Echo, příjem. Loď nás ohrožovala z jeho východu, je bez střelců, jo? Potok, příjem. Rozumím, potvrzuju, příjem. A vidím už cestu, billboard, a vidím do města. No teda do města. Tím směrem. Pokračujem, jo? Jo, jihozápad. Profo, příjem. Povídej. Zásek, kluci. Jste odpočatí, příjem. Potvrzuju, ale vidíme před náma cíl, je to ta stodola, ten statek, ale jak koukám, je to dál za cestou. Máme to zajistit, příjem. Potvrzuju, zajistěte to a pokračujte do toho lesíka Vysota, jo? My vás odtady pokryjeme, až budete na místě, dej echo, příjem. Rozumím, zajistit statek, pak směr Vysota, vidím vysíláč, konec. Takže jdem. Charlie prodal tu, zajistit statek, potom směr Kota Vysota, je tam, HQ pro echo, je tam vysílač. Echo, přijmu, příjem. Váš stav, příjem. Každý zásobník a půl SA-58 bez těžkých zbraní a nutný medic, příjem. Rozumím, kdo je zraněn, příjem. Co vlastně nemáme tu doma. Oba drobné zranění chodit můžem, příjem. Rozumím, příjem. Nahlašte pozici. Ale, zakempíme to tady a půjdem koukat jich až západ, jo? Nebo jich až ten statek. Takže si tady najděte pozici a koukejte do lesa. Prostě přes tady tu louku. Snakeu, kapíš? Ještě jednou opakuju, já jsem měl potíže ten na. No prosím, no, ty si nevnímal. Najdeš si pozici, někde se tady skryješ a půjdeš koukat přes tady tu louku do toho lesa protějšího. Dobře. Tak. Charlie prodal tu, dal to, zajištěte objekt, poté běžte na ten vysílač. Charlie vás pokryje. Konec. Rozumím, se přesouvám objektu, přepínám. Nahlašte pozici. Na vaše pozici. Třeba. No taky slyším, ale... Dvě, palte dle libosti. Bravo, v pohodě, teda Alfa v pohodě, bravo, příjem.
2, nastup do auto. Jako střelec nastup do provedu. Profo, přijem. Povídaj. To bylo na vás ta střelba, přijem. Negativní střelba daleko. Přijem. Ečku pro echo Zulu, přijem. Zulu, napřímo nevíme o tom, že by to šlo na nás. Šlo to z dálky, zleva, východ. 7 hodina, 1 kilák. Rozumím, přijem. Tady Charlie pro Alfu, je možné, že nepřítel útočí na naši pozici, kde jsme opustili auta. Příjem. Bylo tam nějaký ajíčko, přijem. Potvrzuji, já tam mám ajíčko, protože Dagres se furt jaksi nemůže připojit, takže tam mám ajíčko, nechal jsem ho v autě na kulometu. Takže mi hlásí, že tam je nějaký nepřátelský kulometčík. Příjem. Rozumím. Příjem. Dvě, nebezpečí. Tady byl ta, o obety jsem ještě nebezpečí z té přepínama. Rozumím, pokračujte od vaší pozice na jich. A zajištěte, bylo ta vysoká, je tam, kontakt, přijem. Je tam ta, je tam ta anténa, přepínám. Rozumím, přesouváme se na vysotu, konec. Tady Charlie pro Alfu, opakuj. Sejmul jsem ho. Nepřátelský muž předu, 1 kilák. Nic, nic, profo, nic, přijem. Jinak Alfo, je to potvrzený, jak ajíčko mi hlásí, že tam jsou kontakty, pár jich sundalo, takže nepřítel útočí na ty naše opuštěné auto. Konec. Rozumím, my se tam stavujeme zpátky, vy zajistěte tu stodolu a běžte se přesouvat na vysotu a spotujte to tam, jo? Příjem. Rozumím, stodola zajištěna, přesouváme se směr vysílač, konec. Hele, dejme kluci, jo, na jich. Hey Zulu pro HQ, jsme na pozici opuštěných aut, AIčka zlikvidovány, vidíme dvě mrtvoly, prohledáváme zadek kolon. Rozumím, Alfa, nebo celá jednička se stahuje k vám, příjem. Nahlašte pozici. Rozumím, jsme kousek od vás na sever. Adame, máš velitou. Dobrý, vydaj chani. Jo, dobrý. Dobrý den, na ten vysílač. Rozumím, tak šlápnem do toho kroku, jo? Přijem. Už jsme tady. Podložíme to na 160 za plot. Tak jo, vytáhneme to nějak, aby jsme viděli na město, jo, co tam uvidíme. Teda pokud teda bude možný z této kopce. Jo. Vidět, ale asi tady jsou stromy. Sorry. Střelba. Nechoď do Windowsu. Sorry. Já jsem nebyl ve Windowsu, já jsem si tady, že mám vytáhnout zbraň. To je ještě horší. Vytáhneme to tady, když to mám. Jo, teďka formát je klidný, když tak potom přesunu. Tady Charlie pro Alfu, jsme na pozici vysota, máme se přesouvat na bod zelená 2. Nahlašte pozici. Potvrzuju, příjem. Ještě dotaz, máme zajistit osadu západně od bod zelená 2, příjem. Je to tak 100-200 metrů. Potvrzuju, jo, opatrnej spot, tam hoďte a bach na to.
narazíš. Rozumím, konec. Tam nevidím. Delto, budem zajistit osadu na západ až jihozápad. Přijem. Rozumím, osada západ až tak jo, jdem taky na tu osadu. A opatrně, jo, Snakeu, budou to možná naši. Vole. No já vím, že jakože ty se lekneš, že nepřítel. Hned ho zastřelíš. Teď to ty jsi tak zbrklej, že stříš pod tanku, který tam už dávno není. Co si se dovoluješ ty? Mám ho zastřelit už. Ještě ne, ještě jdeš, možná se ještě půjde hodit. Hej, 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 co je, co je? Počkej, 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 počkej. Jo, ne, to je ta stodola napravo, to není dobrý. Hej, jo. Město jako na dlaně. Pokračujem dole. Tak jo, opatrně, opatrně tady. Půjdem na západ, tam by měla být křižovatka. A půjdem to čistit ze severu. Delto, pokuste se tu osadu čistit z jihu na sever. Charlie půjde ze severu na jih, takže bychom se mohli potkat uprostřed. Příjem. Mám tvé řetěz spojený žlutej. Dobrý už, jdem. Tak to tady opatrně, no. Rozumím, primární úkol je tady zase zajistit tady tu osadu a města si zatím nevšímat, takže osada a pak se připravit na město. Konec. Pokračujem. Nahlašte pozici. Ty vidíš Snakeu? To. To ajíčka se tam furt drží. Já, kontakt v městě... Odrazil ty vole ta... Bacha, bacha, to aby nebyli naši, jo, takže se nepáš. Snakeu, zajistit zbraň. Mám ho zaměřený, jo. A jít za náma. No, aby se neutíkl. Rozumím, jedete poslední příjem. Jo, to jsou naši. Delto, jsme severně od vás, jo, tak bacha na friendly fire. Rozumím, proto... Je to čisté, bylo to. Rozumím, dostaňte se až na konec tady této osady. Rozumím. Tak jdem, jdem za něma. A já si... Tak, shodím do vedra dohlednost. Ečku po dvojku, příjem. Friendly, friendly. Můžeme za něma. Povídej. Jak jste na tom, příjem. Kde jste? Osada zajištěna od bodu 2 zelená. Západně pokračujeme na konec té osady a jde dobře vidět už do města. Jsou tam hlášeny nějaký kontakty. Počkáme na vás. Konec. Ok, tak pak choďte přesun na tu dvojku, jo? Příjem. Rozumím. Ty vole, zrovna proti slunku. To nebude dobrý.
Dál už to nejde, nebo? Tak, mám pocit, že to je poslední barát. Ne, tady jsou stromy, tyhle. Tady jsou stromy. Jednička vystupuje a pokračujeme na marker 1, příjem. Tak jo, kluci, tady to nějak zajistíme. Počkáme na jedničku. Ten sniper, co byl na tom, státě střeše. Kde jste? Myslím, že někdo sejmu, nevím. Jsou to dobře, jedině dobře. Jednička kde? Jednička, ona se šla vrátit na pozici, kde jsme nechali ty auta, protože tam utočil nepřítel. A už jde sem na ten vysílač. Mm-hmm. Takže je na cestě. Kontakt. Opatrně je s tím kontaktem. Výšková budova úplně nahoře. Vidím. Sniper. Počkej, dál. Ty vole. Tam, že stane. Oh, pěkně. Dole. Ne, ten sniper je v klidu. Pěkně. Měře na nás. Jo. Pozor. Směr 1, 7, 5. Odkaď kontakt. 5, 3, 0. Dole. Vypal. Dole. Teda, jihozápad. Jsem. Fakr, Krise. Nahlašte pozici. Minus 2. Zatím čisto. Dobrý, ty náš ten sniper tam je na střeše 175 a je v klidu zatím. Může, ale skuč, mi to se lehlo. Počkej. Profo, přijem. Já zakřuvím, píčo, nevidím hovno. Kryte někdo těch 215. Jo. Povídej. Ta třeba byla na vás, přijem. Potvrzuju naše pozice modrá 2, kontakty šly zatím 2, v počtu 2. Od bodu modrá 2, jihozápad. Eliminováno. Přijem. Rozumím, a už je tam volno pro strikera, přijem. Gun. Přesun. 240 baráky. To ti nedokážu potvrdit, jsou tu stromy, keře a takhle. Jináč od naší pozice jsme viděli na směr 175, byl na střeše sniper. Vypadalo to SVD. Příjem. Pocházím. Rozumím, příjem. Chci dávat pod... Kire, ty kry tady. Já nevím, těch 120. Naši by měli být tady na kopci, jo, takže nestřelíte na sever. Mm-hmm. Slyšíš, Snakeu? Co? Nestřílej na sever. Profo, přijem. Jo, naši jsou teď na tam 240 těch baráků. Střelba z 240. Když potřebuješ ještě času na zajištění, jo, starý, přijem. Ty tam máš, jo, na bíle, padíze. Jo, osada je dávno zajištěna, připraven postupovat. Rozumím, a vidíte něco do města, od tam, přijem. Rozumím, konec. A jestli vidíš tam něco? Já jsem tam. Nebo viděl jsi tam něco ve městě? Já jsem viděl nějaké střechy a nikoho. Negativní, občas je tam nějaký ten pohyb, sniper na střeše, ale to je tak všechno, moc toho nevidíme. Máme tu stromy a keře, takže nic moc, příjem. Rozumím, tak se zatahujte na zelený marker 2, příjem. Rozumím, 5 na zelená 2. Jedničky pro Zulu, přijem. Zulu přijím a slyšel jsem všechny jednoce. Je to tady kousek, ale je to... Máte povolení 1 na začátek osady, jo? Na souřadnici 06-3-0-3-3 na začátek osady, přijem. Rozumím, 06-3-0-3-3, jedeme ještě. Čali, bude. Momentarně? Jo, vy počkáte na nás. Charlie, jdem. Jep. A Snakeu, tady by měli být naši, jo, na severu. Tak jo, najít si krytí tady. Za stromy a čekat. Krytí a čekat. Charlie, ty. Jasný? A směr město. Tak. Hele,
Vidím kontakty. Pěší, tam je zdravotnický ten. Lodník. Kde jste? Tady Charlie pro Alfu, dvojka na pozici, zelená dvě. Rozumím, poslouchej profo, udělej si tam nějakou lineu krycí, jo, budeš nás kryt. Jednička udělá záchranu operaci pro echo, jo, příjem. Úplně horní patro, voják. Rozumím, náš kousek od nás hned ta palivová stanice, no čerpací stanice, je tam Ural. Je sice přepravní prázdný Ural, ale možná je tam něco dál. Dál jsme viděli pěší kontakt v počtu dvou a je tam za zdravotnický vodník. Nevíme, co je dál, jsou tam baráky a stromy, takže příjem. Když takhle jen kreslí do mapy, příjem. Potvrzuju, všechno kreslí do mapy, příjem. 1-3-0. Snejku? Nebo prostě pro všech... Teda před jeřábem. Pro všechny, kdo uvidí něco v směr město, kreslit to rovnou do mapy. A máme kryt naše jednotky, které budou dělat záchrannou akci. Takže nesplící na naše jednotky. Konec. Dozvané, konec. Slyšeli jste? Kde jste? A bachel, to je ten striker náš. Počkej, tady ten Ural. Střelba ze sta. Hele, jestli kluci nevidíte, tak můžeme třeba až na ten kraj lesa, jo, to vytáhnout. Echo pro Deltu, zpráva, příjem. Takže pojďme na kraj lesa. To bylo někde ze 71-33. A spíš na ně, než pod nich. Máme je kryt, jo, takže pokud bude střelba na ně, tak se musíme pokusit ten kontakt eliminovat. Teď střelují oni, ale předtím to letělo někde z lesa, z východu. Máme kontakty v zádech, to znamená severovýchodně od nás proti helikopter. Svítící, takže. Rozumím, posílám tam bravo, příjem. Konta... Právě. Počkej, první mi řekni kde. Dáme opatrně, jo, máš tam hlášený enemy, příjem. Černý plot za plotem. Počkej, jo vidím, černý plot, ajíčko. Jo, no, vidím ho, teďka stává. Nepřátelský kulometčí, vpředu, 200 metrů. Stál, co mělo? A to je RTKčko, takže... No, ty vole, trh ho. Ještě! Dobrý, dole, dobrý. No jednu, ale z kolika ti? Ale jo, Snakeu, pochvala, rozeznal si nepřítele. Kde jste? Vidíš, tam je ta fabrika, jo, kde je to? Jo, tam jsou dva naštěši naši. Ale bez koupu se to střílí blbě, no? Počkej, abych... Na střeše naši, jo. No tam prej na ně měří 90, ale ta prej... To prej asi za tím plotem, teda tu zdi. Je to 80? 180. Tam jsme neviděli. Je to 180. Nepřátelský muž předu 200 metrů. Je počkej ty vole, 180. Ten sniper na to vykoukl na té výškové budově, 1-8-5. Jo, vidím snipera, počkej, ti ho změřím. Mám otěku a malou. Asi toto, ne? Rozumím, my jsme přešli jeden most, přijem. 560, 5-6-0. Ale třeba se mi, já si můžu zapřít to. Počkej, větr. Větr mírnej z jeho východu. Povídej, příjem.
A ten dvojka hlásila kontakt na těch 180 toho snipera, my ho vidíme, můžeme ho zneškodnit přijímat. Potvrzeno, příjem. Počkej, nechceme, nechceme. Potvrzuju, příjem. Já jsem měj, ale nechceme. Už nevidím. Ale tyhle výstřely, já musím nahne se mě zda. Ne, ne, nestřílej, počkej, ten strike, ať neplítaj, víš co. Nebo ne, neodhaluj jako pozici. Vidíš? Vidíš, až ty to tam dopadlo. Jo, dole, dole, dole. Jdu to pro echo, přijem. Jsme na tom severovýchodním kopcu, tak cirka do 10 minut budem u vás, přijem. Rozumím, jeden kontakt severovýchodní kopec, zneškoděný, příjem. Zapomněl jsi na něco? Rozumím, co? Příjem. Na vlastně pozici. Na co? Plodišťák. Však o tom jsme věděli, ty vole, to už dávno. A nezapomněl jsi na něco? Říká se pane. No ale šéf jsi řekl až potom, co jsem ti to, co jsi nahlásil. Hele, požární ta věž je tam sniper. Nepřátelský, neznámý, předu, jeden kilák. Tady odsud nejde vidět požární. 1.75, vzdálenost 8.1.0. Už se plazím. Tak to daleko. Tady druhé družstvo pro Zulu. Jo, vidím ho. Zulu napřím. Zulu, vidíte požární věž, je to od naší pozice 1.75. Vzdálenost 8.1.0, je tam taky sniper a tentokrát je to asi větší ráže. Na pozici. Příjem. Rozumím, hledám požární věž 1.78. Z vašího pohledu a sniper s větším kalibrem. Potvrzu a měl by mít jak kdyby listina hejkala na sobě. Konec. Roger, vidím ji. Vidíš tam tu věž? Je to mezi těma jo, fabrikama. Tak jak je ten průchod na vrchu, tak jo, přesně by v takovým tým okýnku. Už jo, tak to není dobrá zpráva. Ale nahlásil, víš co, ať nestřílíme, to je nechal strajpe. Kdyby mu tam poslal, víš co, jedno héčko do té věže, tak... Já si myslím, že se... Nahlašte pozici. Tak si nedáří? Jo, zase jo, vstal, vidím. Nebo ne? Pozitiv, vstal. Jo, udělal stojku. Stojku a má ruce KF. Adame, máme zásek, můžete, příjem. Zapřenou zbraň, zaměřeno. A na 600 metrů toho maximálně štítne. Tu budovu, jo, příjem. Jako bojel pokud bych příjem. Trefil na 600 metrů, tak ho tím zapřenou. Povídej, příjem. Ale ten tank, co je přímo na nás, těch 230 dostává za budovu z té krytí, nicméně my nemůžeme sejít dolů, to schodiště otevřít nepřímo na ten tank, příjem. Všechno, na co narazí. Rozumím, postaráme se o to, příjem. Ano. Prvním to tam komplikuje tank? Zaměřovat či odstřelovat dokument. Fakt? Při menší vzdálenosti má větší průbojnost, ale menší drtivost a zase naopak. Ještě echo pro alfa, čumí k nám předkem, jo? To znamená, že aktivním pancířem na nás, takže útok ze přilé není možný příjem. Když zasáhnu na blízko 107, tak to tebou jenom proletí. A když tě zasáhnu na dálku, tak seš mrtvej. Už, kde máme lidi z toho tady a Royce, kde? Ace Pinka. 810? 810. Jo.
To je daleko, to netrefíš. Jako trefíš, ale spíš střílet, víš co. No já nevím, to by si musel... Ty to nemůžeš. Já taky ne, tak proto nestřílím. Jako víš co, zkusit to můžeš, ale nestřílej, protože to je plýtvání munice a akorát na sebe upozorníš. Viděl jsi, jak jsem přece vystřelil na tank. Nahlašte pozici. Dokud jsem nevystřelil, tak jako taky nevystřelil. No mě si řekl. Profo, myslíš to, jak si... Takže vystřelíš a zase tyhle tank vystřelíš. Zlu proječku. Mně si řekl, že nemůžu. Povídej příjem. Co tu mám za tebe dořekl? Byl tu návrh, abychom se podívali Zulu ze směru 060-033. Hey. Jo, tam je rovný způsob. Okej, okay, máte to za Zulu, příjem. Víš, já bych ho mohl zaznačit do mapy, že? Akorát je ta tyhle ta požární stanice. Teď snajkůra, veď. Hej, snajku. Požární stanice je přesně myslíš? Na 65-24 pravej dolní roh. 64. 65. No teda 65-24, sorry. Jo, najdi. No, a pak máš 23, 65 pravej horní. Hodíme mu tam krásnou červenou tečku. Sniper. Střelba. Sniper. Na 10 hodinách 1 kilák. A zpět, profo? Dáme artilerku? Máme? Dobrý, už tě nechci. Dáme, pošli Petru na zpátky ke stavení, jo? Nemáme. Artilerku. Aha. Nemáme. Nebo máme? Ne. Ináč dvojka v ten sniper těžký je zaznačený na mapě, je to když tak bot najdi. Nebo na sniper FS. Vidím, rozumím. Aspoň to zraní, nebo jim strachovat. Kde jste? Já nevím, to zase fouká, sice mírný vítr, ale... Pokud je máš na 800 tu, metrů. Zdrženou munici, tak ti může říct druhej kam padá a podle toho se můžeš zařídit. A kdybych měl... Když jsi měl, nebo jestli máš ty trasírky, tak... No taky nemám, víš co, tak... Dokonce ani baťok zase nemám. To je nemám. Takové ne to, nekdovovat si to. To zdržuje. Tak zase jsme Češi, nemůžeme mít všechno, že jo? No ne, myslím na to, že přijdeš, máš než tlačítko, máš nabindované všechno. A tak víš co, roj se učí teprve, takže... Ukaž mu to jako učitel, jak si dokáže dát sniper na 800 metrů. Bez optiky. Kontakt. Bez optiky, no, co si ty. Plazící se nějaký chlap. Asi dva na 1.5.0. Nějaký chlap? Jo, vidím je taky. To jsou animáci, ale vydrž. Vůbec nevím. Adame, přijem. Dálenost. 500. Jak dlouho ještě? Příjem? 5, 3, 0. 500 metrů to je zhruba u silnice, ne? Já nevím, jak to vidím. Rozumím, tak pořádnou mužku příjem. Ne, to je... To je až za kolejema. Jo. No, vše vidím, jo. Tady nejdou moc vidět. Je tam taková zelená... Je tam směr nemocnice. A to první drost... Jo. A zatím do tanku. První družstvo šlo na tu fabriku, co je na 1.3.0. Jo, oni tam uvízli, co tam uvízli, na střeši jsou naši. Oni tam mají 90 předtím, takže nemůžu utíct. A Zulu brojičku aktualizuj. Tam ti utíkali, první družstvo je zachránit. Opakuj Zulu, přijem.
pod moře. A to M60 by to šlo? Zulu je na 060-033 a začít, vypadá to, že budeme mít výhled na T90, na naší aktuální pozici nechám Javelin na zemi a zabezpečím to, aby jsme T90 dali dolů. Rozumím, máte zelenou, příjem. Pod stromem to nás nebaví. Ale nic jsme viděl. Ať si zkouknou tu 130. Jestli máš na ně echo. Negativní, jo, už nestřílejte, necháme to na Zulu, Zulu to zničí, příjem. Zatím se tam někde zakempěte, příjem. No, to necháme tak, já nevím, kde jsou ti naši jako jednička, přesně. A nechme tak. Možná ty vole, tam máš žebřík. Profo, příjem. Ten. Obladan. Stav, příjem. Okay. V pořádku, žádná střelba, všichni zdraví, čekáme stále na pozici. Rozumím, vyčkejte, příjem. Asi ne. Nějaká eliminace proběhla, příjem. Nahlašte pozici. To je velká ztráta. Pouze ten první sniper, dále nic. Rozumím, má nějaký enemy na výhledu, příjem. Potvrzuju dva plazící se u jedné nemocnice. Teď už tam zase nejsou, ale jsou tam minimálně dva. U nemocnice je tam plus prázdný zdravotnický vodník. To zase zaznačím, když tak do mapy, příjem. Rozumím, příjem. Leží tam. Hele, dej zítkáři. Zulu pro HQ nebo pro echo, přepíná. Echo napřímo, mluv Zulu. Je T90 stále na své pozici. Echo potvrzuje, stojí fog na své pozici, příjem. Co myslíš na mapě? No to je děkuju, no. Rozumím, děkuju. Souřadnice. Jo, na mapě, souřadnice. 67, 28. Kde jste? To... Počkej, ne, to je ta druhá. 68. A to je moc vysoko. Tak Zulu pro HQ. To je ta vzadějš. Povídej Zulu, přijem. Je to levej KSVKčko, sniper není KSVK, ale DŠK. Přepínám, máme krásný výhled. Zabít. Hele, když tak to zaznač to do mapy, protože teď jsem tě neslyšel přes vysílačku. A budeš střílet Javelinem na té 90 teďka, nebo tam napereš mu jednu ostrou, příjem? A co tam mám zaznačit? Snipera, jo? Hoď tam jenom to, hoď tam jenom pojedeme prostě klikni do mapy, to nechal jsem Javelina venku u přízek a teď hledáme T90, jakmile bude T90 dole, jdem na to DŠKáčko a pak loď. Hele, a máš ještě to přepnuté. Rozumím, loď stačí vynechat, jo, ta je eliminovaná, příjem. Už? Jo, dobrý. Nahlašte pozici. Počkej, to ono, jo. Jo, oni jsou možná, tak je zaznačená ta hlídka, tak za možná. Echo, mohli byste nás když tak aktualizovat pohyb té 90, protože my ji nevidíme tak, aby nás neviděla dřív. Na pozici echo, potvrď, jak na se té 90 pohybu dám vědět, příjem. Rozumím, děkuju. Jak si jde pro Zulu, jo, to T90 se dívá severovýchodním, jihovýchodním směrem, že kousek vodněj. Jo, to by to mělo být zaznačený hlídka, takže dobrý, už dobrý, nic. T90 střílí, jo, otočila se na někoho na stavbě, jo. Odprdo, T-90 střílej po Zulu. Kde jsou dali? Tam kouří. Nahlašte pozici. Vole. Kde se kouří? Prej 90 střílej po Zulu. Opakuju, T-90 mrtvá, over. No. Co pak?
Aha, 90 km. V tom případě zrůl potřebuji tě medika na střechu. Co se děje? Jo. Tady bravo, stahujeme se, jo, zpátky na stavbu, máme medika. Rozumím, příjem. Nepřátelský, neznámý, na 11 hodinách, půl kiláku. Můžeš tam rozpoutat peklo, jestli ho tam a něco vidíš, jo? Příjem. Pouze dva, ale můžeme udělat krycí palbu směr. Není proč krycí palbu, jo? Příjem. Wow. Rozumím, žádná krycí palba, příjem. Ečiu pro Zulu, příjem. To naše žáce. Zulu napřímu. Taky máte zelenou, jo? Prvně techniku, jestli tam nějaká je pechotu. Můžete tam taky rozpoutat peklo, příjem. Rozumím, rozpoutáme peklo, jinak DŠKáčko by mělo být dole, T90 jsem slyšel, že je taky dole, děkujem za potvrzení a nevím, zjistím, co teď vidíme, nevidíme. Vím, počal střílej. Rozumím, příjem. Sniper střílej, ale ten leží, takže to nic. Příjem. Až už nás zavhodné, tak hoď přesun na tu zastávku, co tam je 065-029. A od tam a začni čistit město jakoby na jich a sendeme se, hodím ti do mapy marker, kde se sendem. Příjem. Kde jste? Rozumím, autobusová zastávka, pak směr marker, konec. Takže, to je tam za kopcem. Máš na mapě, jo? Marker, profo, příjem. Mikey, k tomu měl ještě dopsat způsob, který má škody na městě. Jo, no, taky jsem viděl. Už druhá rána. Jo, potvrzuju, marker, zelená jedna. Potvrzuju, my to budeme tlačit od pozice echa, vy to budete tlačit, jo, od ty zastávky na 1-2, příjem. Ale to potřebuje nějakou renovaci. Mají tam ještě dřevěný baráky. Rozumím. Mě se zdíval, kolik tam máš dřevaty. Rozumím, příjem. Co, v černu? No. Ne, jsi? Půjdem to tlačit na ty zastávky autobusové. No, a vy půjdete na značku na marker modrá 2-2. A půjdete pokračovat. Nám zelená 1-2. A jaké pozice jedničky rovinky vaším? Pravé straně té cesty, jo. Pozice jedničky je pozice echa. Teď už máme vysvobozený dvojmi. A dvojka se začíná přesouvat na pozici, máš to na mapě. Půjdeme na ty body na začátek města a tam si nějak zesynchronizujeme. Dobře. Takže teď tam běžte na ty vaše body. Jo, Snakeu. No, prostě ty půjdeš za mnou. Roj si? Připrav se, půjdem vyrážet. Tak, jedna prolítla. Ještě zkontrolujeme, jestli nám někdo nejde do cesty. Akrát bacha na tu benzínku, je tam ten Ural, ale tam jste něco půjde další. A Zulu pro Ečku. Povídej, příjem. Ale po kolejích. Jasný, hej, jdem na jich, jo. Tam stejně je kopec, takže problém. V negativní. Rozumím, tak při nejhorším ještě mějte v pohotovosti i kdo, kdyby něco tam zvyklo z toho letiště. Příjem. Kde jste? Zulu, rozumí. Jo. Ečku pro dvojku, příjem. Už jste zahájili přesun, příjem. Povídej. Potvrzuju, dvojka se přesouvá na svoje markery. Modrá 2-1 a modrá 2-2. A čas přesunu, příjem. Na kraji města zhruba 2 minuty. Na ten náš marker, příjem.
Pesko. Nebo skláma. Levá možná číta. Vidím na železnici přes kousek města. A vydali bacha, tam jsem viděl probíhat jedno. Ještě jednou Zulu pravičku. Ten bunkr chcete zneškodnit? Moment Zulu, teď to jednám, příjem. Jdem ke zdi. Jdem. Tak, hned za zek a hned k baráku. Kde jste? Ale chceš? Neboj se, ty vej, tady tě čeká jenom sláva, ty já tady si dá teraz. Zulu napříjmu, máme to na mušce. Pošlete tam jednu výbušnou příjem. Běžte. Ale takže opatrně. Opatrně, ty volec. Já teď nevím, jestli u toho uralu, jestli to je tráva, nebo tam leží voják. Pod tím, jo, leží tam voják asi. Delto, dejte bacha u toho uralu, jak se jedí tam zátera, tak tam asi leží voják. Dejte vědět, jaký je efekt. Tím pytlem, pískem. Negativní nemáme vizuál, příjem. Dostal do nohy, leží. A Zulu pravičku, bunkr tam je, nemáme potvrzený, co je vevnitř, jak... Vyčkej s potvrzením, jo? Teď tam přesouvá se Bravo příjem. Hele jo. Nahlašte pozici. Jo. Kryju záda. Snakeu, doufám, že jsi s náma. Zadek. Že jsi neutekl. Svůj hlavně. Jo, jedna nemocnice je tady. Čistý. Jste na pozici, čekaj na modrou značky, akorát. Kancelář. Rozumím, přes cestu opatrně a pokračovat směr zelená 1-2. Konec. Jo, bacha naši. Jdem. Půjdem tady k cestě. A bacha jo, na ten Ural. Tam ležel voják. Tam jsou další pítle s pískem. Jo, pomalu k těm pítlům, jo, se přesouvat. Cíl zničen. Kde jste? Pozor. Hej, bacha, co? Suralu, dola. Bacha, jeho východ, bacha. Snad teda. Pokračujem. A my jde vama? Ne, jako jde to tam. Jo, pokračujem. Dobrý výhled. Jde předek hlavně, kdyby náhodou něco. OK. Bacha, AC. Dobrý? Jo. Máte čisto. Tak jdem, Spiker. Takže to je dotáhněte nás byla. Ale na 310 lidí. Dobrý. Co, nikdo? Jdeme ke kolejím, jo? Pokračujte. Pomalu. EQB, pozor na to. Rozumím, natlačte to ty díře u hořící té 93. Mikrofon, 310 něco bylo, někdo tam ležel, nevím, jestli tam je mrtvola. Mrtvej. 310. 310. A potvrď Adame do zničení toho bunkru, jo? Příjem. Počkej, kde je, zaveď mi to. Snakeu, zůstaň tady, jo. Tady odsud, když se podíváš, tak na 310. Něco tam leží pod stromem. Tamhle vzadu po, já nevím, takových 300 metrů. Jo. Jak jo, je dobrý. Ta budka? Já jsem si chtěl to. Jo, tam leží dva animácie. A pořádku. Jdem.
poslední, jo? H pro dvojku, příjem. Vaše pozice, příjem. Dobře, teďka vydej. Když se spikem budem bílá, vy dva budete černé, jo? Zásek, zásek tady. Naše pozice je železniční přejezd na 066. Rozumím, příjem. Příjem. Jo, jo. Mám čerstvé maso, tak nechám ho. Tak jo, dobře. Na vaště pozici. Kdo se toho plazí před nama? Na cestě. To náš nebo 130. Ne, střílej. Žlobračky, nejím příjem. Mrtvej. Dobrá práce. Štěstí, vlastně. Rame, zatím držte pozici, jo, a počkejte tak na nějak, na 5 minut na to, na dvojku. Jo, příjem. Jdeme. Předjáme kole. Napřed černá, pak bílá. Zůbračky, příjem. Po pravé straně jdeme, pořád. Pravá, čistý. Proši ty nube, pojď sem. Garu tu. Se aspoň trošku můžem kryt. Pojďme, černý, pojďme. Jestli my půjdem ke zdi. Ke zdi. Jdeme na těch snadných odporů. Vyběž. Jo, je to super mise. Bohužel. Jdem. Toho si nevšimej. Kde jste? Jak to není po nás? Před náma. A ví to oni? To jsou naši, jo. Na 11 hodinách 200 metrů. Delta, když tak bacha, před náma už jsou, za těma zubama už jsou naše. Dáme, stav, příjem. Ja. Tak doufám, že to jsou naši. No, přebíhá to jak člověk. Tak jo, vyrážíme. To proběhne. Já tady slunko osvětluje. Na 12 hodinách 200 metrů. Tyhle bílej smouk se hodí, já tam nevidím. Když tak zůstaň tady a koukejte, jo. Dvojka pro jedničku, hodili jste bílej smouk. Přepínám. Tady dvojka, bravo, potvrzuji. Rozumím, dvojka jde ze západní strany, příjem. Jdem. Bacha. Ej!